Ahoj, je tady druhý díl ze hry Mega Miner. A ježiš, teď jsem trošku posunul záznam, tak to ještě upravím. Tenhle ten díl natáčím hnedka po tom prvním. A takže vlastně můžeme jít rovnou na to. Jo. Uhlí, železo. Jo, tady už se přehrávám. Já jsem dostal misi, teď jsem splnil misi, takže jsem za to nějaký dostal peníze. Myslím, že 800. Jo. Teď by se mi hodilo tohle. Takže můžu hloubějc. Uhlí. Teď tak propojím. Ježiš. Tam už pak dole začíná být víc těch kamenů. A pak jich tam je už hodně, takže se tam moc nedá procházet. A když se pak koupím ten červený drill, tak nebo ono i ten zelený, tak už můžu vrtat skrz ty kameny. Ale ještě níž, tak jsou tam ještě pevnější kameny a to nerozvrtá ani ten zelený, ani ten červený, ale až ten diamantový. A když vrtám ty kameny, tak mi ještě ubývá taky to zdraví. Tady teďka začne být zase hodně toho železa a já se pokusím jít až ke stříbru, jestli už tam dojdu. Jo, první stříbro. Jo, a už mám plno, takže už nemůžu. Digging deep, takže jsem dostal 1500. Už jdu na povrch, protože mám plno surovin. Mechanika s poplatkem. Tyto mechanika jsou vždycky poplatky, což vůbec nechápu. Jo. Nevím, co si asi koupím. Dala by si koupil ten teleporter, protože ten se fakt hodí. Ještě bych si koupil hold na 15 jednotek. A to by asi zatím stačilo. Železo. Teď už jdu k tomu stříbru. Tadyhle.
železo, železo, železo. Tady bude teďka sbírat ty železa. Ty se docela vyplatí sbírat. Tady už začne být hodně těch kamenů z těch neprostupných. Takže já se teďka najedu co nejvíc dolů. Teď už nic brát nebudu. No a to už začne být trošku problém, protože už mi taky dochází paliva a je tady víc těch kamenů. Sem dám teleport. Ocitnu se tady. 810. Teďka, když jsem tady za teleportu, tak se objevím tady dole a můžu kopat. Spíš budu zaměřovat na to stříbro, protože se vůči tomu železu a vůči uhlí hlavně vyplatí. Jo, a tady už dál nemůžu. Jo, už mám plno. Takže za prvý ušetřím takhle benzín, mám ho málo. Málo mě to stojí. A za druhý mám pak víc peněz ušetřených. Musím přemýšlet, co se další koupím, ale asi si koupím tady Dual Fan. Dobrý. Takže teďka hlavně to stříbro budu sbírat, protože to se jako bylo hodně víc výhodnější než první zlato, ale už se přehrávám. Už jste viděli zlato. A tady už to neprostoupím, tady už je moc těch kamenů. Ještě sem. A jo, už mám plno. Jenom půlku benzínu jsem vypotřeboval. Je to mnohem lepší ten teleport. Tak já tady to video ukončím, jestli se vám líbilo, dejte like, jestli nemáte, tak dejte u mě odběr a ahoj.